Miroslav Káčer dneska parádním gólem na Bence rozhodl o vítězství 2-1, byl zvolen mužem utkání. Miro, jaký to byl dneska zápas? Byl hodně těžký? Tak ano, ten stud nám nevyšel podle představ, myslím, že už v první minutě to tam horelo. Bylo to trošku mimo naše očekávání, ale myslím, že jsme se ku koncu polčasu do toho dobře dostávali, mali jsme tam pár šancí, nedali jsme ten gól na 1-1, ale do druhého počasu si myslím, že jsme nastupili velmi dobře, agresivně, jsme supera napadali a aj keď mal super pár šancí, ale jsme rádi, že jsme to otočili a ten zápas zvítězili. Jak už jsem říkal, o tom vítězství se rozhodl ty tím parádním golem. Řekl jsi Ochrasovi o přihrávku? Jo, myslím, že mě musel počuť celý štadion, ale jsem rád, že mě viděl a ještě radši, že to tam padlo. Čtvrtý zápas sezóně, čtvrté vítězství, opět 2-1, to je nějaký náš teďko oblíbený výsledek, ale jak jsi spokojený s tím startem do nové sezóny? Tak keď vyhráme každý zápas 2-1, tak se není o čom bavit, ale ne, tak výsledkou bude to super, herně se samozřejmě je kam posouvat a budeme se snažit čo najviac na tom pracovat, aby jsme těch gólov střelili čo najviac a každý zápas zvládli do vítězstva. Teďko máme vlastně sérii 3 utkání venku za sebou, máme 2 za sebou, obě jsme vyhráli. Cítíš, že jsme třeba i na venkovních hřištích teďko silnější než v minulé sezóně? Tak myslím, že ideme do toho zápasu, že nemáme čo stratiť. Snažíme sa od začiatku do konca šprintovať, jazdiť a nechať tam všetko a vždy si povieme, že potom môžeme regenerovať, takže v tom zápase sa snažíme ísť na maximum a tie zápasy vonku, že sme zvládli, je len super a plus navyše. Co ty osobně, sedí ti třeba Vršovice, protože minule ses tady prosadil na Slávii, teďko na Bohemce? Jo, no. Ano, tak jsem rád za každý gól a či je to tu alebo někde jinde, tak je to v podstatě jedno, ale jsem rád, že jsem pomohl týmu k vítězstvu. Jak se vůbec zatím cítíš v sezóně? Ta konkurence ve střední záloze je tady veliká, tak jak se cítíš, jak to vnímáš? Tak vnímám to rovnako, jasné, každý z těch chalanů má kvalitu, přece jsme v Plzni, takže o té kvalitě se asi nemusíme bavit a jsem rád, že jsem dostal tu šancu takto a snažím se ji co nejlepší využít a uvidíme časom, ako to bude, keď se chalani vrátia po zraněních. Takže byť o miesto v zostave sa budem určitě jako každý jeden a o tom to je. Samozřejmě sa budeme podporovat navzájem, aby jsme vyťazili jako tým. A na závěr, už ve středu odletíme do Walesu k prvnímu utkání s Dunu Saints. Je dobře, že tam takhle poletíme vítězně na ladění? Tak to je samozřejmě, že ano. Ale je to jedno, je to jiná soutěž, je to Evropská liga alebo konferenční liga, takže chceme jít do skupiny a urobíme všechno pro to, aby jsme se tam dostali a toto je další krok k tomu, aby jsme se tam v podstatě dostali.